Ahoj, tady Meta Pavel. Vítejte u Týdne v Metaverzu. Je to nová série, kde se každý týden ohlédneme za posledními sedmi dny, co se stalo v Metaverzu. Co se stalo s kryptoměnami, co se stalo s NFTčky, co se stalo s virtuální realitou. Jak si stojí trh, jaký projekty jsou na vzestupu, jaký projekty jsou v ideálním čase do nich vstoupit, ukážem si myšlenky, zajímavý tweety toho týdne, jaký nový celebrity, značky vstoupily do metaverzu, uh, zajímavý projekty, které se chystají a tak dále a tak dále. To znamená, pojďme se do toho pustit právě teď. Naše ohlédnutí začneme u kryptoměn, to znamená, jak se dařilo kryptosvětu dvě hlavní kryptoměny Bitcoin a Ethereum za posledních sedm dnů šly dolů, takže je tu lehký propad, což je pro NFTčka naopak poměrně pozitivní záležitost, protože když Ethereum stagnuje nebo jde mírně dolů, tak lidi hledají spíš způsoby, jak to využít nějak dál a nakupují NFTčka NFT NFTčka většinou. V ten čas spíše rostou. Takže to je pro NFT. To byl naopak skvělý týden, ale k tomu se dostaneme. Pojďme se kouknout i na další metaverse coiny, respektive metaverse platformy, jako je Solana například, která šla taky dolů. Ono za poslední týden šlo dolů skoro všechno. Stejně tak Avax, další platforma pro budoucí Metaverse, Polygon a, a tak dále. Šli dolů v podstatě všechny, když se koukneme vysloveně na Metaverse Coiny nějaký, to znamená Decentraland, největší platforma virtuálních pozemků, a šla dolů po velkým vzestupu, po velkým nástupu, který měla v momentě, kdy Mark Zuckerberg oznámil přejmenování na Meta, což se odehrálo tady, tak v podstatě všechny Metaverse Coiny koncem koncem října šli obrovsky nahoru pak tady měl nějaký pík teď tak přešlapujou na místě jsou spíš dole za mě možná docela dobrý čas kupovat záleží na vás, jak vnímáte metaverse jestli v něm vidíte budoucnost nebo jak to vnímáte samozřejmě nic z toho tady není finančně rada, jenom moje názory a zkušenosti další kojny Axie Infinity největší play to earn hra a taky šla dolů, ale ono nám šlo skoro všechno a, dolů za poslední týden, co se týče těch a, a, těch kryptoměn, až na několik výjimek. Ale příští týden to může být úplně jinak. Můžeme zažít zase velký vzestup, a, nebo taky ne. A pojďme se kouknout, jak to, jak to šlo se NFT. NFT NFTčka jsou opačný příběh. NFT mě za sebou docela dobrý týden. Když se koukneme na denní obrat na OpenSea, tak vidíme, že po nějakém, jako, po nějakém týdnu malých obratů se nám to hezky zvedlo. To znamená, tam to frčí docela hezky. Každý den obrat přes 100 milionů dolarů na OpenSea. Co tu můžeme vidět dál? Uh, počet uživatelů OpenSea, kteří obchodují s NFT, neustále a uh, narůstá a uh, věřím, že bude narůstat dál. Uh, stejně tak uh, aktivní aktivní obchodníci uh, na OpenSea, to znamená lidi, kteří opravdu s tím obchodují. Uh, narostly v průběhu prosince. Všimněte si, že v průběhu prosince jich bylo zatím uh, nejvíce. Když se pojďme kouknout na konkrétně NFTčka za posledních sedm dnů, a uh, co se dělo, to znamená uh, obrovský, obrovský vzestup byl u Mutant Ape Yacht Club, což je což je druhý projekt Board A Yacht Club nejúspěšnějšího NFT, který mimochodem přeskočilo CryptoPunks v ceně. Floor Price Board A Yacht Club přeskočila CryptoPunks, uh, což je což je zajímavý, mnozí nevěřili, že se to stane, stalo se to. Uh, a, stejně tak Mutant Ape Yacht Club se v posledním týdnu hodně rozjeli a skočili, tuším, z nějakých plus minus 6 až 7 éterů na floor price 12 éterů v tuhle chvíli. A máme nejlevnější mutanty, když se koukneme za 12, to znamená, kdo jste kupovali mutanty v poslední době, pokud někteří z vás mají mutanta, tak vidíte, že vám to hezky, hezky vyrostlo na vlastně maxima. A věřím, že to bude růst dál, protože a projektu se daří, stále do něj vstupují zajímavý jména. To znamená a věřím, že má dlouhodobý potenciál, a protože je to prostě stále projekt číslo jedna. A co se tady dělo dál? CryptoPunks spíš stagnují a klesají. A další velký vzestup pro Doodles, což je docela nový projekt, starý pár měsíců, rozhodně není tak starý jako Board A Yacht Club. tuším, že přišli někdy v srpnu nebo v září, pokud se neplatu, ale od té doby v podstatě jenom rostou, je to komunitní projekt, který opět vyletěl na svoje maxima za posledních několik dnů. Pojďme k dalším projektům, který tady máme. O, jsou to úplně nový Prime Ape planet, o, který ještě ani nejsou odhalený, který, který byly mintovaný. To znamená, šli do veřejného prodeje před několika málo dny v minulém týdnu. Nejsou ani sedm dnů starý, ale ale, za, ale vyskočili. O, vlastně z ceny, ceny při prodeji 0,25 éterů, která ovšem v podstatě byla nemožná získat, protože to chtělo 100 tisíce lidí. Byl tam whitelist, nešlo se k tomu dostat. Na OpenSea byly nejlevnější asi za 0,7 a pak to velmi rychle vystřelilo právě ke dvou éterům, za který se obchodují i teď a čekají na svoje odhalení. Samozřejmě po odhalení lze očekávat, že ta cena trošku klesne, ale možná do toho odhalení, který by měl být tuším v neděli, to znamená zítra, by ta cena mohla ještě trošku stoupnout, maximum bylo asi na 2,5 éterech zatím. Takže tolik k úplným novince na trhu, která se v sedmi statistice vyhoupla na krásný pátý místo. Uh, ještě ráno, tuším, byla čtvrtá, teďka se prochodili z Doodles, který uh, jsou na vzestupu. Sandbox, který zažil obrovský vzestup, tak je aktuálně na 3,44 uh, Etheru, Floor Price, ještě před několika uh, týdny se obchodoval pod jeden éter a ještě vládě se obchodovala asi za 0,3, to znamená obrovský nárůst pro ty, co drželi virtuální pozemek, ať už v sandboxu nebo i v Decentralandu, tam byl ten nárůst obrovský v momentě, kdy Mark Zuckerberg začal mluvit o metaverzu. Klon X, který koupili, který koupilo Nike, tak jejich aktuální aktivita je spíš v útlumu, ale určitě je to projekt, který tady s náma bude dlouhodobě. Už jenom proto, že RTFKT Studio, který tenhle ten projekt vytvořilo, jak říkám, koupilo Nike. Ano, ta velká firma, která vyrábí tenisky, si koupila tady. Tenhle ten jeden z nejúspěšnějších projektů a Z nejúspěšnějších studií, co se týče NFTček. Tak, jaký tu máme další? Teďka už to prolítnu v rychlosti, co se tady dále událo. Uh, Wolfgame je na vzestupu poměrně strmým, uh, protože je to hra. Je to hra, kde můžete hrát s NFT, kde můžete vydělávat kde můžete krát NFT proti hráčům a tak dále. To znamená, je to taková riskující hra, kde si můžete ty NFT koupit a trošku s nimi riskovat a dělat rozhodnutí a tak dále. Uh, takže to je aktuálně na vzestupu. Uh, pak několik nových projektů, Alien Friends, o kterých tweetnul mimochodem, Gary Vaynerchuk uh, tak. Uh, v podstatě z nuly se dostali na 044 za poslední týden. Apocalyptic Apes, která je další kopie vlastně uh, Board Ape Yacht Club, respektive Mutantů. Uh, tak uh, taky zářila poslední týden lidi do toho naskakovali, protože to má docela hezký, hezkou grafiku a nevím, jestli to má jinak nějakou užitou přidanou hodnotu. Uh, co se tady dál dělo NFT Worlds. NFT Worlds, projekt, který ještě nedávno, fakt nedávno, fakt před pár týdny, stál, on se mintoval i docela nedávno, to znamená, ten projekt neexistuje dlouho, když se koukneme, tak ten projekt existuje od října. Jo? V říjnu se mintoval, pak stál 0,1%. Jo, ještě v říjnu stál 0,1. Na našem Discordu na našem Discordu Futureland DAO. Dokonce, dokonce jeden z členů říkal v tenhle ten moment, hele, je to zajímavý projekt, o, pojďte do něj, já jsem do něj nešel, což mě mrzí, ale, ale zaznělo to tam a ti, kteří mají uh, NFT Words, tak teďka to udělal tohle a aktuálně je ta floor price na, uh, na 2 uh, a 2,5 éteru. a On je to zajímavý projekt, jo, když se, kou, když se kouknete, tak ten projekt opravdu dělá světy. Lze dělat světy v Minecraftu. To znamená, využívá to využívá to technologii Minecraftu, ale zároveň jsou to NFTčka a jsou tam takovýhle celý světy, který můžete udělat pro svůj metavers, pro svoje vlastně NFTčka. To znamená, ten potenciál je tom obrovský a nedivím se, že to vylítlo, je tam o to zájem, není to jenom obrázek, ale vlastně ten celý svět, který si můžete upravovat, můžete do něj pozvat svoji komunitu a tak dále. Aktuálně vydali i svůj token, který mimochodem vylít a neméně, to znamená NFT Words, rostou Samozřejmě, když je něco takhle na vzestupu, tak už je na zvážení, jestli to kupovat, možná spíš počkat, až to zase spadne. Peníze se v NFT světě vydělávají, když to koupíte tady. Ne, když to koupíte tady nahoře. Jo, to znamená být na začátku projektů, který vám dávají smysl. Pokud byste hledali nějaký projekt, který je tomuhle podobný a ještě, ještě zdaleka tak nevyrost, zdaleka nezískal takový zájem, Uh, tak uh, vám doporučuji samozřejmě uh, proklepněte si to sami ale uh, doporučuji vám mrknout na Leap N, leap N což, jsou, uh, což jsou zase metaverse světy je jich jenom 603, na rozdíl od těch NFT words, kterých je 10 tisíc, to znamená, když se kouknete, kolik jich je na prodej, tak jich je fakt málo, může to rychle vylítnout, je to jenom 34 světů vlastně k dispozici a, a za mě je to docela zajímavý. A možná se ještě k tomu vrátíme, ukážu vám pak, jak můžou tyhle ty světy vypadat, ale teďka pojďme Uh, zpátky ke statistikám, který tu máme za posledních sedm dnů. Přemýšlím, jestli tu máme ještě něco, nebo jestli se posuneme uh, jestli se posuneme dál v tom ohlédnutí za posledním týdnem. Uh, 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 888 Inner Circle se vrátil na poměrně uh, vyšší cenu po tom, co bylo několik uh, týdnů, možná i několik měsíců dole, tak se nám začal vracet Zpátky na vyšší cenové relace. Je to komunitní token, je to token, který vám dává přístupy k mintování dalších NFTček. Další důležitá věc, která se odehrála, je OpenDAO. OpenDAO na štědrý den spustilo airdrop tokenů pro všechny, kteří obchodovali na OpenSea. Uh, spoustu lidí z OpenDAO vydělalo tisíce, deseti tisíce dolarů které jim vlastně zdarma spadly do klína pokud jste obchodovali na OpenSea a neklaimnuli jste uh, tady uh, SOS token uh, tak to udělejte protože uh, můžete získat hodně uh, SOS token furt má poměrně vysokou hodnotu a jsou tam s ním velký plány, takže je na vás, jestli ho budete držet nebo ho, nebo ho prodáte. Každopádně těch tokenů, pokud jste obchodovali, můžete dostat i docela hodně. Odvíjí se to od objemu, který jste zobchodovali obchodovali s NFT, na OpenSea. Ale vidíte, že jsme stále docela nahoře, takže stále, pokud jste obchodovali s NFT, hodně, tak vás tam čekají pravděpodobně tisíce nebo i 10 tisíce dolarů v SOS tokenu, který můžete prodat anebo ho držet pro budoucí zapojení se do projektu a podpory projektu OpenSea DAO. Není to oficiální token od OpenSea, ale udělali jednu věc. Udělali jednu věc a to, a to že že jednoduše všichni čekali na oficiální airdrop tokenu od OpenSea. Proslýchá se, že by ho OpenSea mohlo udělat, ale nikdo neví kdy a jestli vůbec. A oni udělali neoficiální verzi. Protože blockchain je veřejný, byli schopni prostě stá stáhnout všechny adresy, které na OpenSea obchodovali a připravit pro ně ten token, aby ho mohli na téhle stránce klejmout do svým Metamask peněženky. To znamená, pokud nevíte, jestli máte na nějaký SOS token nárok, pokud jste obchodovali na OpenSea, tak máte, uh, tak si připojte peněženku, ověřte si to. Uh, OpenSea, OpenDAO je ověřen, že to není nebezpečný, uh, řada lidí na to koukala, na ten kontrakt a tak dále, to znamená, nemělo by vám to nic udělat, uh, Nicméně pozor na airdropy s SOS tokenem, airdropem se spustila zároveň celá vlna skemů airdropů, který mají za cíl vás nalákat na to, že je airdrop a pak vám vykrát z peněženku nebo něco takového. To znamená s airdropama vždycky opatrně a vždycky nejdřív počkejte, až někdo důvěryhodnej, kdo tomu rozumí, prověří ten smart kontrakt a řekne, ideálně víc lidí prověří ten smart kontrakt a řekne hele, je to v pohodě, počkejte až to claimne celá řada dalších a pak teprve claimujte airdropy vy ať neskočíte do nějaký pasti protože v NFT světě je jich prostě plno těch pastí takže to je to je OpenDAO a SOS token, pokud jste ho neclaimli, udělejte to a co tu máme dál Dál tu máme pár tweetů, který jsem si říkal, že stojí rozhodně za zmínku. A jeden z nich je, že Web3.0 zvedá laťku pro firmy, protože pokud nezdílíte vlastnictví toho projektu se svými uživateli, tak, tak konkurence. To udělá a přetáhne vám ty uživatele. To přesně se tady stalo s tím uh, SOS tokenem. Oni dali ten token všem uživatelům OpenSea zadarmo a uživatelé OpenSea najednou podporou SOS token. A už se tam diskutuje o tom, jestli neudělat decentralizovanou burzu NFTček, kterou by vlastnili právě. Uh, Účastníci OpenDAO, to znamená držitele SOS tokenu, a profitovali z ní. Jo, to znamená, je docela možný, že se jim povede přetáhnout OpenSea, vlastně uživatele, spustit vlastní burzu, uh, kde jsou vlastníci všichni uživatele. To je to, o čem mluvím, že, že uh, uživatel na webu 3.0 je zároveň majitel a majitel je zároveň uživatel. Uh, to je Web 3.0 tak, jak věřím, bude do budoucna vypadat. A, a, tenhle ten tweet jsem tady uložil, protože to krásně potorzoval. Pokud se prostě na webu 3.0 nedělíte o vlastnictví projektu, může přijít konkurence, která to udělá a může oslovit vaše uživatele a nabídnout jim airdropem nějaký token. Je to úplně nový trend, možná, že těch airdropů bude ještě celá řada i legitimních, ale jak říkám, pozor na skemy. Uh, co tu mám dál uloženého uh, Tak, další věc, která se dělá, prodávaly se lektvary. Jaký lektvary? Když se kouknete do statistik, tak Mutant Ape Yacht Club vzniká z Board Ape Yacht Club, z těch našich uh, opiček, aktuálně NFT číslo jedna, který floor price překonali CryptoPunk a vzniká v momentě, kdy Uh, jim dát lek tvár těm opičkám, což je tady ten projekt, který je na devátém místě za poslední týden, protože tam byly uh, nějaký šílený nákupy a prodali se dvě Megamutant sérum. Megamutant sérum se prodali za šíleně peněz, uh, konkrétně se prodal za 999 a za 888 éterů v minulém týdnu. A právě ten jeden youtuber, který dokoupil za 888 éterů, což jsou zhruba 3 miliony dolarů, tak pak v přímém přenosu v live proměnil uh, svoji opici na tady toho mega mutanta, který má ještě násobně větší cenu než ty 3 miliony dolarů. Vím, je to šílen, ale je to tak. Uh, a záhy na to uh, někdo další koupil za 999 éterů. A aktuálně, všimněte si, že je tu nabídka na 1111 éterů. Ale oni už jsou ty, už jsou jenom tři, už jsou jenom tři ty séra, to znamená, otázka, jestli to někdo z těch tří majitelů přijme, nebo jestli se nechá, pro, jestli si nechá to sérum pro sebe. Uh, ale je tu ještě někdo další, kdo to fakt chce a je za to ochotný dát 1111 éterů. Což rozhodně není málo, což je, to budou už nějaký 4 miliony dolarů, uh, odhaduju, no přes 4 miliony dolarů, tady to máme 4 miliony 107 tisíc aktuální nabídka, kterou může kdokoliv schválit z těchto tří držitelů a okamžitě získá ty peníze to je celkem cool na to, že se to rozdávalo zdarma že to sérum získali zdarma takže uh, NFTčka opravdu můžou změnit život uh, co tu máme dál co dalšího se událo No. Tak, další tweet, který jsem uložil. NFT s reálným využitím ve fyzickém životě pro networking a propojování lidí budou mít největší hodnotu, protože za deset let odteď se veškerý propojování, networking, business. Uh, takovýhle typy schůzek budou dělat ve VR, ve virtuální realitě. A NFTčka uh, vám dají přístup na místa, kde můžete potkat zajímavé lidi. Na místa, kde se scházejí vlastně ty lidi, kteří opravdu něco znamenají, ty lidi, který držejí ty prémiové NFTčka. Uh, budou to místa, kde každý chce být. Ale proto, abyste se tam dostali, potřebujete vlastnit to správné NFT. ty NFT jsou tak drahý, protože jsou to kluby. A tohle to dá těm NFT obrovskou, obrovskou hodnotu. Takže není to jenom o avataru, je to o tom, že ty avatary, že ty NFT projekty si vytvářejí vlastní světy, kde se můžou scházet ty jejich držitele. A pokud se někde budou scházet, držitelé právě například třeba těch board a pěcht klap, tak dovedete si představit, že tam budete chtít být a možná za deset let od teď tam budete chtít být ještě víc, protože to bude jednoduše velký a budou tam hodně, hodně zajímaví lidi. A další událost, když už jsme u těch hodně zajímavých lidí, Eminem ano, ten rapper Eminem koupil včera uh, board Ape za 460 tisíc uh, dolarů, tuhle tu krásnou opičku. Uh, myslím, že ji nekoupil kvůli tomu, že mu přijde hezká, ale že ji koupil právě kvůli tomu, že chce být součástí téhle letých uh, komunity a lze očekávat, není rozhodně první z celebrit, který ji držejí. A to krásně navazuje na ten tweet, o kterém jsem mluvil tady. Další věc, další věc, která je poměrně šokující, když se na ní podíváte. Trošku z jiného soudku, trošku ze soudku financí a z důvodu, proč lidi jdou do krypta, proč tady je opravdu nejenom technologická, ale pravděpodobně nějaká finanční revoluce. Je tenhle ten vývoj vytištěných dolarů. Když vám to přečtu. Od od března 2020 bylo vytvořeno 6 trilionů nových peněz dolarů. A prvních 6 trilionů bylo vytvořeno od prostě vzniku dolarů do roku 2003. Druhých 6 trilionů bylo vytvořeno za posledních 12 20 měsíců o, to znamená když se podíváte na ten graf je to trošku šílený jak nám přibývají dolary v oběhu dolary, které se tisknou takže o, názor si na to udějte sami ale nedívím se, že lidi jdou do krypta že kupují bitcoin další kryptoměny o, který jim takhle zředit o, nikdo nemůže tak, uh, pojďme dál uh, co, tu mám další další zajímavý tweet uh, jak spolu souvisí DAO, NFT sociální tokeny, jak spolu můžou pracovat dohromady sociální tokeny můžou být komunitní měna může to být něco uh, kde komunita může držet ty tokeny, může s nima obchodovat uh, může samozřejmě za ně kupovat různé produkty, služby, může za ně mít i nějaký přístupy a NFT jsou naopak pro ten přístup úplně ideální a zároveň avatary, takže identita, takže se to protíná, kdy sociální tokeny jsou peníze té komunity, NFT jsou vlastně přístup plus identita, avatar a DAO je decentralizovaná autonomní organizace. To znamená možnost skrze ty tokeny a NFT řídit celou tu komunitu, podílet se na dění v té komunitě a zároveň se podílet i třeba na finančních výsledcích té komunity, toho projektu. Takže takhle nám to krásně spolu souvisí. Je to hezky znázorněn, proto jsem to sem dal. Co jsem sem dal dál? Tak, dal jsem da, dal sem, sem dal tip na projekt, kterýmu hodně věřím do roku 2022. Samozřejmě prověřte si ho, proklepněte si ho sami. Jeho cena je aktuálně poměrně nízká. Uh, metaký i metakrů šly dolů, ale šlapou do toho, pracujou. Uh, pracujou na tom vlastně zakladatel je uh, NFT influencer, který je v Decentralendu od svého začátku, má 161 tisíc sledující miliony dolarů z vlastního investování do NFTček, zároveň rozběh letos projekt Metaký a vytváří spoustu zajímavých věcí, například tady tu stavbičku v Decentralendu, ale mnohem, mnohem víc mají obrovské pozemky v Decentralendu, v Sandboxu, v dalších platformách, vyvíjejí svoji vlastní hru. Nedávno udělali airdrop airdrop a, a, vlastních avatarů metakrů, kdy všechny ty avatary chtějí udělat do 3D, aby je mohli integrovat do různých her, jak do, svý, do těch ostatních, a, aby abyste je mohli používat jako virtuální youtubeři, podobně jako já používám teďka tenhle, ten svůj avatar. A spoustu, spoustu dalších plánů, Zároveň samozřejmě mají ten hlavní projekt. Metaký. Metaký je jejich hlavní projekt. Aktuálně jsou ty ceny za Metaký i za Metakrů poměrně dole. To znamená možná dobrý čas do tohohle projektu stoupit. Samozřejmě udějte si svůj vlastní průzkum. Je to jenom můj pohled na věc. Co tu máme dál? Máme tu dál Poslední věc, a to je právě ten Leap and Inverse. O, jak jsme se bavili o NFT World versus, o, který jsou nahoře, já to připomenu, NFT World. O tomhle jsme se bavili, že to hodně vyrostlo, že to je teď drahý, ale že je to zajímavý projekt. A pak jsem říkal, že. LeapN může být další projekt, který dřív nebo později bude následovat právě, právě NFT Words, protože LeapN projekt je docela dost zajímavý projekt, který umožňuje stavět celý virtuální světy a připravou nástroje, jak je stavět efektivně my sami Uh, máme v plánu udělat svět pro Futureland DAO v Leap end, pokud to bude dobře, pokud se projekt bude skvěle vyvíjet. Ale první světy už začínají vznikat a myslím si, že to bude velký, Mimochodem připravují teďka další světy. Jeden z těchto těch světů, který se připravuje, je tady zase na videu. Představte si NFT, ve kterém můžete udělat takovýhle svět pro svoji NFT kolekci a pustit tam třeba jenom lidi, který drží to konkrétní NFT. A není to jediný svět tenhle ten. Uh, těch světů uh, nejsou tam žádné omezení, nejsou tam žádné limity. Uh, je to postaven na Unreal Engineu, takže co dovede Unreal Engine, to byste měli dověc, dovéct i vy postavit v tomhle tom světě, byť by to měli ještě zjednodušit pomocí nějakého svého rozhraní. To znamená, uvidíme, co konkrétně z toho vyleze, ale ty světy fakt můžou být různý. Jeden je ten magický svět, který připravují další, je například takovýhle svět. Jo, takže těch věcí, co tam budou vznikat, je celá řada, jak ty, jak ty, světy začnou přicházet, jak do nich lidi budou moci jít, jak se je budou moc vyzkoušet. Tak si myslím, že cena tohodle NFT může jít hodně, hodně nahoru. Podle mě jim chybí skvělý marketing, ale věřím, že velmi brzo ty světy, jak budou ven, tak začnou mluvit o, za sebe. A tím, že jich je opravdu na tom Open Sea uh, fakt málo, jo? že jich tam je 601, že to 603, že to není desetitisícová série, že jich je ke koupi aktuálně jenom 34 voln, tak to může jít strašně rychle nahoru. Ta cena je nízká, když si najednou, najednou někdo uvědomí, jako úplně v pohodě některé projekty se skoupí 34 uh, položek za jednu hodinu jo, v takovéhle ceně nebo za pár minut takže v momentě, kdy to získá nějakou popularitu tak si myslím, že ta cena může jít někam ještě výš než na těch 25 což je tady aktuálně nejdražší uh, uvidíme, jestli to tu popularitu získá to samozřejmě uh, nikdo nezaručí ale každopádně no, vidím to jako jeden z nejvíce podhodnocených metavers projektů, protože zatímco ostatní prodávají pozemky, tak tohle jsou celý světy, kde si držitele, kde si tvůrci NFT kolekcí můžou vytvořit celý metavers, celý svůj uh, vlastní svět pro svoje NFT, pro svoje potřeby ať už, je, ať už to budu potřebovat jakkoliv. Takže uvidíme, pokud naplní své sliby, což samozřejmě nikdy nevíte, tak tohle to může být obrovský. A to je pro dnešek všechno. To znamená, děkuji vám za sledování a dejte mi prosím vědět, jestli pro vás tenhle formát týden v metaverzu, kdy se ohlédneme za posledními sedmi dny, co se dělo a co nás čeká do budoucna, jestli to pro vás má smysl, jestli to pro vás bylo přínosné, bylo hodnotné. Napište mi v komentářích, anebo aspoň dejte like tomuto, tomuto videu a pokud uvidím, že to smysl má, že se vám to líbilo, tak se budu těšit zase příští týden u dalšího pokračování.